Země nám poskytuje své přírodní materiály, které vnáší do naší duše přirozenost, klid a pohodu. Člověk potřebuje domov, mít kde bydlet a kam se vracet. Rozhodnutí, v jakém prostředí budeme žít, je na každém z nás. Jednou z možností nového domova s dotekem přírody je moderní dřevostavba. Pokud chcete mít jistotu správné investice a kvalitního zdravého bydlení, je zde Asociace dodavatelů montovaných domů, která sdružuje výrobce a dodavatele kvalitních dřevěných montovaných domů. Dřevostavby od členů Asociace dodavatelů montovaných domů mají nejen své kouzlo, ale také řadu výhod, mezi které patří. Vynikající kvalita, šetrnost k životnímu prostředí při použití ekologických a zdravotně nezávadných materiálů, zdravé a ekologické bydlení, zabezpečení kvality dřevostaveb pomocí certifikace, dokumentů národní kvality, úspory energie a s tím spojené nízké náklady na provoz stavby, rychlost a plynulost výstavby, příznivý poměr ceny a kvality. Výstavba montovaných domů na bázi dřeva v České republice každým rokem výrazně stoupá. Nejčastější technologií dřevostaveb je rámový skelet realizovaný panelovou montáží. Jeho výroba probíhá v krytých halách našich závodů a odpadají tak omezení z důvodu povětrnostních vlivů. Tím je dosažena maximální kvalita panelu. Garancí, že za vaše peníze dostanete kvalitní a dobře postavený dům, je dokument národní kvality, což je povinná certifikace členů Asociace dodavatelů montovaných domů. Asociace dodavatelů montovaných domů je sdružení více než 20 výrobců dřevěných montovaných domů, kteří mají zkušenosti, tradici a také dodržují technické parametry ovlivňující výslednou kvalitu stavby. Jednou z dalších výhod Asociace dodavatelů montovaných domů je ombudsman pro dřevostavby, který bude chránit vaše investice, řešit případné stížnosti a možné spory se zhotovitelem vašeho domu. V Asociaci dodavatelů montovaných domů jsou zastoupeny jen kvalitní a certifikované společnosti, jejichž hlavním zájmem je radost z vašeho nového domova. Pokud jste rozhodnutí být ve svém životě blíže k přírodě, pojďte budovat váš nový domov s námi.